konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás po hodně dlouhý době vítám u dalšího videa. Video tu bude ze hry Shakes and Fidget. A bude to tak, že budu teď točit videjka ze všech mých postav, každý videjko bude z jedné postavy, abych vám připomněl, co vůbec za postavy mám. S tím, že vlastně už jsem 2,5 měsíce nevyšlo žádný video. Je to z toho důvodu, že jiná práce, nebo jiný věci na práci mám. A tak jsem si řekl, že vás v tom nenechám samotný, hodně lidí mi psalo, jestli budou ještě další videjka, nebo jestli ještě budu natáčet, případně jestli už jsem skončil. Takže tady to je odpověď, že opravdu jako neskončil jsem ještě. Budu natáčet asi do té doby, dokud mě to bude bavit, takže doufám, že co nejdýl. Každopádně teda vrhneme se rovnou na to videjko. Tady můžete vidět postavička Javluhče. To je postavička vlastně, pokud mě sledujete, tak s tou se setkávali dost často při tom mým challenge, jestli je možný za měsíc dát z jedničky do 200 levelů, tak jsme dali nakonec, myslím, 151 level jsme dali. Bylo to komplet bez hub, s tím, že vlastně mi tam huby dokupoval nějaký určitý človíček, který mi ještě nechal tu postavu. A já jsem jí tak jako jen tak jako zběžně klikal, když jsem si vzpomněl, nebo se mi chtělo, tak jsem vždycky tady něco odklik. Každopádně momentálně teď tady mám odehranou celou touhu, což je u mě asi veliký zázrak. Já si tady nastavím jenom ještě hlídku. A ukážu vám tedy, jak jsme na tom tady s tou postavou. Je tady lze darovat 1614, koupil mi tady opravdu 16 hub. Já už mu ještě jednou teda takhle zpětně děkuju. Jak tady vidíte, blížím se už k 200 levelu. Bylo by docela fajn to dát teď. Sice nevím, jo, to už jsem viděl, no to je horší než to, co mám. Bo ne úplně vohodně, ale nevyplatí se za těch 15 hub. 299. Rozptyl ujde. Je to stejný. Tak, já vám tady ukážu, jak jsem tady na tom s pevností, takže vlastně pevnost tady mám na 10, to jsem vůbec teď nejel, vůbec jsem nejel pevnost, kovárnu, nic. Potřeboval bych jí dát na výš, akorát já jsem teď začal stavět včera večer kovárnu. Ale zkusíme si tady něco projít. To se vůbec nevyplatí. 102. Na to bude potřebovat kolik, počkej. Na 85. Nebo třeba nějakých 10. Minimálně, jakoby jenom na to, aby to prošlo tohle. Nějakých 9, aby to prošlo. Jdem dál. On se tam když tak vrátí. Tak od té doby, co jsme se neviděli, tak veliký změny se tady provedly přímo v Shakes and Fidget. Sami můžete vidět, už se nemusí protáčet za houbu, když jste chtěli protočit protivníka, už je to za goldy, což je ale nehorázně pekelný na goldy, protože vlastně veškerý, všechno co vyděláte, tak stejně uložíte sem, nebo aspoň ti lidi, kteří to hrajou aktivně. Ale je to docela sranda, díky tomu. Jak jste si mohli všimnout, tak 2 dny zpátky, jak je to? Den zpátky. Šla vlastně informace o tom, že Shakes and Fidget bude na Steamu. Což je jenom další pokus Play Games vydělat více peněz, protože co se dá na Steamu udělat, že? Budete tady mít možnosti prostě, jako je, podle mýho tam budou něco jako skiny, budete všechno dokupovat za peníze, prostě za real money. Takže jenom zase vyděláte peníze, ale podle mýho zase tam bude možnost, že tam budete mít vlastní účet, bude tam nějaký ještě jiný nakupování, případně by tam mohly být i nějaký akce víc na huby, podle mého na tom Steamu. Ale ještě hlavně tam bude jedna nevýhoda pro Play Games a výhoda pro nás, typu, že zase to spustí takovým způsobem, že to bude všechno zasekaný, nebo ne zasekaný, ale zabugovaný, čili pokud najdete nějaký dobrý bug, tak ho můžete využít. Ne, já brdel. Určitě nevyužijte bugu, protože pokud by se na to přišlo, tak víte co, můžete ztratit postavu. Tak jo, jdem na tu pevnost teda. Jako ono se to nevyplatí, no tohle se nevyplatí vůbec. Já furt nevím, kolik by těch to dalo, tu 102. Tak mi tady nejítají zrovna nějaký dobrý protivníci. Tohle se vyplatí. Kolik mě stojí jeden, no to se hodně vyplatilo.
Jo, vlastně já nemůžu to, ono nevadí, tak si asi tady aspoň si tady vymlátím. Tady to by měli dát 3 vojáci. Ne, 85, ty daj 3, ne, to daj 2. Takže 5 nebo 6 bych to mělo dát, jo, 5 jich to dá. A jak si můžete všimnout, tak vlastně tady vždycky, když vám tady zbyde to 5 z 23, tak jste to dali vy. A pro ty rychlý očka, který mají opravdu rychlý oči, tak ještě než dáte útok, dám to ukážu, když tady budu nějaký útok možný. A dám to. Tak když než dáte útok, tak se vám už přištou automaticky suroviny. Pro rychlý oči. Tohle se vyplatí. 4 to dali. To se nevyplatí. To musím zkusit, ale. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jich to dalo. No ale... Dobrý surky. Nemůžu. Nevadí, už mám dost surovin. Tak, že se vylepší bojový mágii, nebo spíš našetříme tady na to. Půjdeme na podzemku. Jinak... Tady to je úplně, prostě to stínový podzemí je úplně super, mě to prostě strašně baví. Ale je nevýhoda toho, že já mám na každý postavě mám vlastně důl na drahokamy na vysoký úrovni. Takže vlastně se mi tady vyrábí klíč třeba 8-9 hodin, takže to je opravdu škoda. Ale ty, co to mají na jednice, tak to mohli vytáhnout, dávat to parádní XP. Padají vám vlastně itemy i na vaší postavu, na váš char. A což je jako fakt super, no. Akorát já tady žádný nedám, takže já půjdu tady na touhle šmoulu. Kde mám prostě klauna hrůzu strašného. Který ho ale nedám, protože mě prostě ta postava, mě ty mágové vůbec nekrytujou. A mohl bych to roztočit ještě, když už to teda natáčím. Zase prostě nedám ani kryta, ani jednoho kryta a to mám. No zase tak moc nemám. Tak já si rozdělám nějaký staty. Mám dost goldů, který padnou stejně na to. Až tak moc goldů zase nemám. Ty použili na začneš čekat. Jinak toho psa ještě mám, což jako možná pro hodně lidí bude jako zázrak, ale... Ještě jsem ho nedal do marmelády. Tak toho nedám, ale... Ten je zlobivej. No nic. Jo a jedna výhoda prostě těch itemů je v těch soketech, nebo v těch slotech. Prostě to co prostě vám pak udělá z itemu ten soket, je prostě neskutečný. Co pak vyplatí opravdu jakoby dávat i horší epiky, jenom kvůli tomu, abyste měli vlastně přímo jakoby ten soket. Počkej, to tady mám. Kolik to dává? 437. Já mám 432. A to tam dáme. Ano, horší, protože to nepůjde do epiku. Tak z téhle postavy byste mohli vidět občas něco. Když budete chtít teda. Jasně, ale tohle dám na jednu ránu a má 231 level. Co to bylo za šmůlu, on nemá itemy na sobě, dobrý nic. Nevadí. Jinak mám tady, chybí mi 2 itemy do lepšího. Tahle postava teda tady byla. Já jsem jí tehda jsem říkal vlastně, že se dohodnu s tím klukem, jestli jí bude chtít nebo ne, případně co by se s ním udělalo. Klikám jí dál. Každopádně jsem se chulík of Justice, protože tam ten se musel líknout, protože tam byla. Tam z 30 lidí nebo z 35 lidí to tam bylo, jakých bylo 32 více jak 14 dní mělo. Což jako už se vám potom neukazuje delší čas než 14 dní. Takže jestli tam na to bude koukat Demonko, tak Demonko bacha na to, protože ty si říkal, že... Myslím v nějakém videu, že to, že napíšeš Slonovi, tak tam se neukazuje více 14 dní, prostě jenom max 14 dní a šipka doprava nebo doleva. Takže asi předpokládám, že stejně na tom už nikdo nebyl u tebe, tak se nemusíš bát. No, tak jestli se vám videjko líbilo, tak počítejte s tím, že jsem zpátky a ještě bych vás chtěl upozornit, dole pod videem mám novou fanpage na Facebooku. Takže určitě to lajkněte, veškerý videa už nebudu dávat do jiných
do jiných stránek, na jiný stránky nebo někam, prostě to bude čistě jenom na mý fanpage, nebo na YouTube to uvidíte, čili těším se s vámi u dalšího videa. A nasrá!